My to můžeme mít všechno jinak, že budeme brzo máme málo lidí. Samozřejmě. A je Jelinka. Tak je Jelča, může jít. Každý si vezmete toho psa, co jste pouštěl. Co to je? Já si myslím, že ona hrdla před sebou. Dělí to nás. Víš? Tak to ten můj, kdo jsem pouštěl, tak ten půjde na trojku. Ale oni jde, co tam jde. Máme tři zástupce dostojitela Vítkovka psa na dráze. Jak jsem řekl, kasino bouchává hůř náhodě, jde okamžitě do čela a asi zvítězí. Tak, druhé místo. Dostává Parníček. Takže tentokrát můj předpoklad vyšel, viděl jsem kasino na prvním místě, Klárka na druhém a Freddyho na třetím.